Strana 43. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, kde čtu: Některé útvary mohou mít více os souměrnosti. Jak je tohle myšleno? Pozor, přeruším čtení, podívám se tady na tu animaci. Tak ještě jednou. Některé útvary mohou mít více os souměrnosti, například obdelní. Vidím obdélník ABCD. Osa rozděluje na dvě zrcadlově stejné části, které když překryjeme nebo přeložíme, tak se překrý. Aha, a ono to jde přeložit takhle, svisle i vodorovně. Jo, rovnostraný trojuhelník. Jedna osa souměrnosti překlopíme, překryje se. Druhá osa souměrnosti, a zase se to překlopí a překryje. A myslím, že ještě třetí, ano. Takže rovnostranný trojuhelník má dokonce tři osy souměrnosti. Čtverec. Jako obdelník, dvě, ne? Dvě osy. Vodo... Svislé, dobře. A teďka možná vodorovně. Mm -hmm. ze zhora dolů překlopíme. No a to, to stačí, ne? Nebo ještě? Jo, po uhlopříčkách. Takže to je třetí osa souměrnosti. No a čtvrtá osa souměrnosti. Tak u čtverce máme dokonce čtyři osy souměrnosti. Kružnice, no na tu jsem zvědav. Tak to bude jedna. druhá osa souměrností, ale tady, tady bych musí být asi hodně víc, třetí a potom takhle šikmo, zase z druhé strany čtvrtá, ale jako, když to můžu takhle, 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 tady bych mělo. no, ano, já těch osouměrností můžu najít nekonečně mnoho. Takže nejenom ty čtyři, ano, u kružnice jsou zobrazeny pouze čtyři osy z nekonečně mnoha. Tak, teď už vím, co to znamená, že některé útvary mohou mít více o souměrnosti. Tak pojďme se podívat do toho třetího cvičení, přečteme si zadání, rozhodněte, kolik o souměrnosti bychom mohli nakreslit. Tak, úloha A. Já vidím takhle vodorovně jednu, takhle druhou, takhle šikmo. Mm -mm, takže tady bych viděl dvě. Tady u toho rovnorameného trojúhelníku bych viděl jednu. No, hvězda, tak pozor. Jedna, druhá a teďka třetí, tak tady vidím, tady vidím čtyři. Tak, kolik vidíte u Dčka? Říkáte dvě, takže tady prostředkem, aby se ty tečky a v prostředku takhle. A víc jich tady ze, nevidím, dvě. Tak, tohle je čtverec akorát na špičku postavený, takže to budeme počítat jeden, 2, 3, čtyři. No a tady šestí úhelník. Takže jeden, dva, tři a teďka ještě prostředky stran. Jeden, dva, tři. Tady bych viděl dokonce... 6 os souměrnosti. Podíváme se na správné řešení. 2, 1, 4, 2, 4, 6. A dokonce to máme i podobně znázorněné. Zajímavá úloha. Dívejte se kolem sebe a hledejte osy souměrnosti nejen jednu, ale možná, že u některých předmětů uvidíte víc o souměrnosti.